Její svět se zhroutil. Ten křehký svět stojící na nejistých základech, na tom, co si s Georgem nastřádali na horší časy, na výdělcích za praní prádla, na 10 šilinku týdně, který dostávala jako milodar. Celý tenhle nebezpečně chatrný domeček z karet šel k zemi. Annie stojí v presbytáři kostela svatého Pavla ve zdi, kde jen před pár týdny pokřtili dceru Rebeku a pan Richter ji vybízí, aby se posadila a opakuje, jak je mu to líto, jak velice je mu to líto. V ruce drží dopis, který právě dorazil poštou z domovské základny 50. pluku v Dublinu. To jediné se jí podařilo vyluštit ze všech těch známek a pečetí na obálce. A jeho slova jí pořád ještě zní v uších jako ozvěna výstřelu z muškety, která se neustále opakuje a snad nikdy neutichne.